Ráda bych mezi námi přivítala Marii Šťastnou z Muzea hudby, respektive z Národního muzea, z oddělení Muzea hudby, která nás tady provede dneska takovou hodinkou baroka. Marie, dobrý den, vítejte mezi námi. Dobrý den, já vás všechny srdečně zdravím. Jsem ráda, že jste si udělali čas v dnešním večeru, abychom se společně potěšili s barokem, které na nás rozbalí všechny svoje kroucánky, zlato a rozvolněné linie, které k němu neodmyslitelně patří. A abychom se na to baroko společně naladili, protože já pak doufám, že si spolu užijeme i nějaké prožitkové umělecké aktivity trošku, tak bych vás nejprve pozvala na takový malý průlet barokní architekturou, kterou se necháme jenom takovou kratinkou, kterou se necháme unést do toho barokního prostoru. Já jen co tady pokořím to připojení té prezentace, což v tuhle tu chvíli tady, ano, ikonka takhle, ne. Tak bych to nezdívala. Takže tady, prosím vás pěkně, vidíte vy prezentaci na svých obrazovkách? Mohu se zeptat, vidíte vy prezentaci v tuto chvíli? Nevidíme. Nevidíte. Tak ještě jednou musíte přes to share screen, jo? Ano, já bych ráda jenom share screen se mnou. Tak, teď se koukám rádi, takže já ho teďka sdílím. Milé dámy, šplouchá tam na vás krásná veliká barokní vlna už v tuto chvíli. Ano, tak. Šplouchá. Děkuji za vaše pokývání, které mě ujistilo. Takže my se dneska na baroko podíváme jenom takovým pocitovým způsobem. Nepůjde o žádnou přednášku, která by čachrovala s daty a nějakými odbornými termíny. Čistě se ponoříme do baroka jako do epochy, která se zadívá na mořskou hladinu a rozhodne se čarovat stejným způsobem jako moře. To znamená mnoho variací oblasti linií. Pustíme další obrázek a tady skutečně vidíte, že ta mořská vlna je zobrazená v té, tady v tom štuku kostela svatého Mikuláše v Praze, na který se právě díváme. Že všechny ty linie, nic z toho není rovné, všechny se takhle zatáčí, šplouchají, hlavice sloupů jsou různě projmuté a odkaz k moři nás potkává i skutečně tady na těchhle z těch lasturovitých motivech, které k baroku neodmyslitelně patří. Když se podíváte na krásnou mořskou zčeřenou hladinu a potom na refektář kláštera Dominikánů u svatého Jiří v Praze, tak skutečně vidíte, že ten barokní obraz je obkroužený jak kdyby drobnými mořskými vlnkami. Vlnky se nám nemusí čeřit jenom po svém povrchu, ale může se vlna mohutně prohnout v celém svém těle. A když to samé nám potom napodobí architektura, tak se koukáme na krásné průčelí sicilského barokního kostela, kde si užijeme jedno šplouchnutí, druhé šplouchnutí a třetí, jak se celá ta fasáda krásně prolomí. A potom baroko má takovou zásadu, že se zdobí, dokud nedojdou peníze. Takže tady bylo peněz patrně hodně, protože můžeme sledovat mnoho krásných ozdobných sloupů i s jejich hlavicemi. A pak tady různé sochy, které jsou tady vlastně postavené nad tou balustrádou a vršek je ozdobený jak taková hezká bábovička na písečku, když holčičky se snaží tam zandat šištičky, jetelíčky a všechno symetricky uspořádat, aby to měli nejkrásnější ze všech. A takový nejkrásnější ze všech je i náš svatý Mikuláš na Malé Straně. A ačkoliv se tváří jeho průčelí, že je vlastně poměrně rovné, tak naše zkušené oko, když se na něho zadívá, tak odhalíme jedno prohnutí, prošplouchnutí a zase se nám prohýbá tady ta fasáda. A barokní andělíček baculatých tvarů zálibně tuto hru na fasádě sleduje.
Potom, když se podíváme do Portugalska, tak před sebou vidíme takovou velice až přezdobenou kapli, kde můžeme se kochat od linie okna, které je velice opečované barokními kudrlinkami, až po všechny ty možné vázy. A především bych vás poprosila, abyste si všimli tady té ozdobné kartuše. To je takové pole cti, kam se buď to napsalo jméno Ježíše nebo Panny Marie, a nebo se tam napsalo jméno donátora. Já potom vlastně na stránky téhle z té vaší organizace jsem poprosila, aby nahráli pro vás různé tvary těchto kartuší a barokní písmo, abyste si mohli vlastně vyzkoušet třeba postavit si svoje jméno z barokního písma a umístit ho do takovéhoto čestného pole. Proto tady vám ho takhle ukazuji, protože se těším, že byste se mnou pak třeba mohli podělit o ty vaše výtvory. Vážila bych si toho. Když potom se vrátíme zpátky k baroku, tak baroko se rozhodovalo ohromovat i velikostí a rozlehlostí monumentálních kopulí. A když už potom obyčejné, v uvozovkách obyčejné, krásné, kulaté kopule, přišly barokní potřebě stále ohromovat málo, tak začaly se ty kopule tvarovat různým způsobem a tak se baroku dařilo držet krok s potřebou stále být překvapivé a ohromující. Když se podíváme tady na kazatelnu, kterou můžeme vidět u svatého Mikuláše, ovšem na Staroměstském náměstí, tak nám tady visí taková v podstatě skamenělá mořská vlna. Když přivřete oči, tak vidíte, že je to opravdu takové mocné šplouchnutí do všech směrů, protože kazatelny se vyřezávaly ze dřeva a pak se sádrou a barvou ošetřily, aby vypadaly jako z kamene, ale vlastně to dřevo umožnilo skutečně udělat tam velikou záplavu kudrlinek a linií. Tady se s barokem pozvolna rozloučíme ve chvíli, kdy už baroko neví kudy kam, přitvrzuje v barvách, v ozdobách a tady to už skutečně je až takové dramatické, až takové útočné, žádný sloup už není rovný, všechny se kroutí a je to opravdu veliká třaskavá směs červené a zlaté a na tom se nám dobře pochopí, proč vlastně pozdější epochy baroko nazvali slovem, které v portugalštině slovo baroko znamená takovouhle nerovnou, sprohýbanou perličku. Tak a já se s tou architektonickou prezentací teďka rozloučím zase dalším šplouchnutím a teďka bych vás poprosila, jestli bychom se společně mohli ponořit do toho, jakým způsobem šplouchá barokní hudba. Protože vlastně před barokem je renesance a renesanční hudba, jak dobře víte, to jsou takové jednotlivé linie, které plynou jedna vedle druhé, jako když si vezmeme medovník a vezmeme ty jednotlivé vrstvy, každou dobře prosypeme oříškama a dáme tam další, tak tímhle způsobem vlastně ty Orlandové Dilasové si tam každý hlas jede jednu svoji rovinu a snaží se s druhými hlasy si nepřekážet a nějak se spolu občas potkávat. Ale je to vrstevnatá struktura. Když ovšem renesance začala praktikovat takovou hudbu, kdy vlastně každý hlas si zpíval v jiné řeči, tak z toho začal být opravdu poněkud chaos a v tu chvíli přišlo baroko a jakoby řeklo a dost, v tuhle chvíli to chce všechno trošku dělat zřetelněji a jinak. Vezmeme si tady bas, o tento všechno opřeme, to bude takový náš obr, atlas, který nám podepře tu naši strukturu a nad ním budou šplouchat melodické linie, zrovna tak jako to moře a bude tomu všemu velice dobře rozumět. Bude tam jeden text, jedna řeč a půjdeme spíš než po té naskládanosti, tak půjdeme po pocitu,
po tom slovu, které je vyjádřeno v té písni. Já bych vás teďka pozvala k písni, která je velikonoční. My se k Velikonocím pozvolna prodíráme, samozřejmě jsme na začátku teprve té přípravné doby postní. A já tady vylovím notičky pro vás, ty také jsem pak prosila, aby byly na těch vašich stránkách nahrané, abyste si mohli k těm notám vrátit. A v tuhle chvíli já vám je takhle tady nazdílím. Vidíte notičky, prosím pěkně, zakývejte na mě, budu si vážit. Já tady na vás se koukám, tak když na mě zakýváte, tak já se potěším, že jsme v kontaktu, děkuju. Tak a je to skladba, která pochází od bratrů z Téze z Francie, tam je komunita bratrů, kteří vlastně berou motivy z barokní hudby. Tohle je Handlova Pasacaglie a ty barokní motivy oni splétají do kánonů, které vlastně potom se zpívají. Já jsem, jestli tam vidíte, tak tam máte dole potom i odkaz. Na YouTube si můžete pustit tu skladbu a s nimi si to zaspívat, pak klidně v kánonu někdy bez nás. Ale já teďka tady vítám kolegyni Teresku Trojanovou a my se společně tady s váma začneme prodírat tou melodií. Když se kouknete na ty noty, tak vidíte, že vždycky jedna linka je jakoby ten bas, který tu melodii podpírá, nese, a další linka jsou ty melodické krásné linie, to šplouchání té mořské vlny. Takže text je per crucem et passionem tuam. To je první řádek. Tak zkusíme společně. Per crucem et passionem tuam. Mohli bychom ještě jednou spolu všichni, abyste se k nám mohli připojovat. Per vyklene ta malověcká vlnka. Liberatus Domine. Ano, pojďte s námi. Liberatus Domine. Liberatus Domine. Liberatus Domine. Domine. Já bych z toho hodin vzala tenhle řádek, ten druhý řádek ještě jednou. Krásně se do toho uvolněte. Liberatus Domine, liberatus Domine, liberatus Domine, Domine. Jdeme na všechny kládek. A krásně pomalinku se spolu vydáme po těch notičkách, tak jak jsme začínali. Tak, bude to. Per crucem et passionem tuam liberam
Liberanus Domine, Domine, per crucem et passionem tuam. Liberanus Domine, Domina, domina. A teďka vlastně ještě ten pátý a šestý řádek jsme spolu nedělali, tak já bych jenom přečetla text. Je to per sanctam resurrectionem tuam. Ano, takže teďka půjdeme na ty vyšší notičky. Nechte se zaskočit, dejte si bradu dolů, jako kdybyste se dívali z nějakého krásného ochozu dolů, aby se vám dobře zpívala ta výška. Resurrectionem tuam. Liberanus Domina, Liberanus Domina, Liberanus Domina, Domina. Tak, a já vám děkuju, já jsem viděla, že mnoho z vás zpívalo a já teďka pustím tu skladbu tak, jak ji zpívají v téze a zaspíváme si to na chvilku s nimi. Tak, spustíme. Buďte tak strašně hodní a zakývejte, že slyšíte. Slyšíte? A teďka musíme nazdílet notičky. Notičky vidíte? Liberanus Domine, Liberanus Domine, Liberanus Domine, Domine, per crucem et passionem tuam. Liberanus Domine, Liberanus Domine, Liberanus Domine. Ještě jednou. Per crucem et passionem tuam. Liberanus Domina, Liberanus Domina, Liberanus Domina, Domina. Já vám moc krát děkuju, že přes všechny ty složitosti tady skutečně vidím ústa, která se otvírají, tváře, na kterých se promítá emoce prováděné hudby. A prosím vás pěkně, ta nahrávka i ty notičky budou pak nahrané na těch vašich stránkách, abyste si mohli přes YouTube sami na to dosáhnout a potěšit se, když byste na to měli náladu. A
Teďka, když jsme nechali svým tělem zahýbat trošku nejprve architekturu, potom hudbu, tak bych vás ráda pozvala k další takové prožitkové disciplíně, a to sice, že bychom se spolu podívali na to, jak baroko zachází s lidským tělem, s obrazováním lidského těla. Já doufám, že tam na vás vykoukla změť gest a lidských těl, kterou v Praze máme nad vchodem do kostela svatého Jakuba. Zmítají se tam na vás, prosím pěkně, anděle padlí i ti, kteří jsou výš. Ano, takže malinko bychom se teďka zanořili do svého těla, do svých prožitků, a vlastně baroko je období, které jde po těch pocitech a vytáhne, prostě říká tomu barokní afekty, silný pocity, a to se snaží znázorňovat, ať už prostě nějakým tělesným uspořádáním sochy nebo právě v hudbě, ale prostě baroko stojí a padá s barokními afekty. Takže my se tady ponoříme do jednoho barokního afektu, kterým je radost. Když chcete, aby se vaše tělo radovalo, tak pan doktor Radkin Honzák říká, že i kdybyste si dali tušku mezi koutky, a aby se vaše pusa musela usmívat, tak prý vaše tělo vyrobí endorfín a vy se potěšíte. A zrovna tak, když teďka vydechnete, spustíte ramena, krásně si uděláte otevřený postoj a můžete si klidně i ty ruce trošku takhle otevřít a představit si, že váš hrudník je prostoupený nějakým příjemným světlem. Můžete si malinko usmát. A jestli jste si připravili nějakou malinkou chrastivou hračičku k ruce, tak je přesně ten okamžik, kdy si ji vemte do ruky, a nebo můžete jenom bubnovat prstama po stole, to je na vás, jaké jsou vaše možnosti zrovna, a zkuste si udělat ten emoční oblouk od malinkého těšeníčka, jako třeba když si umejete úžasný jablíčko a říkáte si, to si ale chroustnu, to bude super, tak takovouhle malinkou radůstku nechte narůst do většího radování, když venku vyjde slunce a s náma s lidma to opravdu začne dělat věci, až po tu velé radost, až ta covidová situace celá pomine a my zase vylezeme ven a budeme se objímat a říkat, že jsme to všechno zvládli a že jsme tak rádi, že je to za náma. Tak, takhle jsme si krásně užili barokní radost. Smutek je samozřejmě emoce, která je negativní, barokní socha, která se snaží vyjadřovat něco negativního. Zpravidla její dlaně ukazují od těla pryč, a bývá to tělo nějakým způsobem zatažené, zakryté, tak jako tady vidíte toho pietního anděla, to je socha od Bernínyho, a kolegyně Olinka taky má, ty zpěvačka má ruce v Českém Krumlově na jevišti dané dolů, aby vyjádřila, jak se cítí negativně. Tak my zkusíme jenom takové trošku smutné, nebudeme se do toho zas tak žívat. Já jenom poprosím, jestli to pustíte do toho prezenčního módu, aby jsme to měli přes celou obrazovku. Ano, takže jo. Od začátku blik a jdeme na smutek, a já vás teďka jenom poprosím, abyste malinko nechali si představit něco, co vám tak jako nedělá radost, spíš takovou jenom otrávenost, jo, vemte si chrastítko a takovou otrávenost tady na mě krásně mi pošlete přes obrazovku, až potom klidně se do toho chvilku ponořte a myslete na něco, co vás ale opravdu tíží a je vám to totálně nepříjemné a opravdu by to mělo tu moc vás to úplně zasmušit. A teďka se prosím pěkně hluboce nadechněte a s výdechem celý tenhle smutek nechte, aby z vás spadl, abyste cítili, že smutek vám spadl z vaší tváře, z vašich ramenou, přes celé vaše tělo a nohama propadl stropem pryč, a vy slyšíte tu velkou ránu, jak váš smutek z vás sklouznul a třísknul někam úplně jinak, a vy od něho máte krásný pokoj v tuhle chvíli.
protože nemůžeme se nořit do jenom negativních emocí, tak si užijeme další pozitivní barokní pocit, a to je takzvané adorácio, neboli obdiv a úžas. Je to samozřejmě u andělů, kteří obdivují a adorují Boha a tu nebeskou sféru, tak adorácio má vždycky rozpažené ruce a dělá takový svícen s rukou, tak zrovna jako kolegyně Olinka, ta taky má rozpaženo. A my to všichni dobře známe, když na malé cipísky jen co začnou rozum brát, tak je všichni učíme, ukaž, jak jsi velikej. A oni udělají takhle velikej, a to je přesně to adorácio, a oni cítí, že jsou úžasný a že obdivujeme a dělají to dobře a prospívají krásně samozřejmě. A já bych vás teďka poprosila, abyste si zase vzali nějaký chrastítko a zkusili si to tělo zase narovnat si ramena, otevřený postoj, a můžeme zachrastit, jako když něco obdivujeme, chceme. Strašně bychom si užili, kdyby se nám to dařilo úplně nejvíc ze všeho. Tak, fajn. Můžeme od adorácia se teda propadnout notně někam úplně jinam, až do zoufalství. Vidíme, že Perzefona se zoufale snaží vykroutit Hadesovi z náruče, aby mu unikla. Dlaně Olinky zase směřují od těla, protože to negativní. A zoufalství od Matyáše Bernarda Brauna už to nevidí jinak, než si noří dýku do srdce, a kdyby to nevyšlo, tak pod rukou má ještě oprátku, aby si to pojistilo. Tak já vás poprosím jenom takové malé zoufalé chrastěníčko, které necháme přerůst do dalšího slajdu, na které máme hněv, zlobu a nechutnou závist. To je ta zkroucená postava Matyáše Bernarda Brauna, a to si vždycky říkám, když na mě jde závidění, tak si říkám, že bych měla brzo zastavit, než mi to přestane dočista slušet, tak jako tady té soše s tím rozzuřeným psem pod nohou. Tak a poslední barokní emoce, do které se zkusíme ponořit, je láska, která zase má otevřená ramena, a zpravidla se ruka odkazuje k hrudníku, kde je to srdce, kde je to sídlo té lásky, a můžete si zase pomocí svých chrastítek zachrastit. Tak jako když se třeba koukáte na nějaké malé dítě a zbuzuje to ve vás takovou tu něžnou lásku, a nebo můžete se nechat vyníst obloukem až do úplné vášnivosti, kterou tady stělesňuje na té prezentaci naší ta Terezie, která má obličej v úplné extázi. Tak. Tím můžeme opustit tu prezentaci barokních gest. A já bych, protože jsme České muzeum hudby a já tady pracuji jako kurátor v oddělení, kde jsou vlastně manuskripty nebo rukopisy, tak bych vás ráda pozvala, abyste malinko nahlédli, jak vlastně vypadá barokní písmo. Ano? Ano, a musím to zase udělat velké, nebo budu vzývána, abych to zvětšila. Tak, už to máme veliké. Takže já potom zase jsem poprosila, aby na vaše stránky nahrály tabulky toho takzvaného curentu. Curo je latinsky běžím, takže to je běžící písmo, psací, tak jak se vlastně kroutily písmenka v baroku. Tady ty titulní stránky, které vám ukazuji, ty jsou trochu pozdější, takže už jsme tak jako v předklasicistní době a ta písmenka už poznáváme, že jsou si už podobnější. U nás vlastně v Muzeu hudby máme především takové vlastně svazečky, ve kterých se jedná o soubor jednotlivých hlasů pro jednotlivé nástroje. Takže pak pan kapelník přijde a rozdá jednoty houslistovi, další basákovi,
zpěvákům a tak dál. Takže vlastně vždycky se zpravidla u nás jedná o takovýhle vlastně jakoby složku. Na jejím titulním listu je kromě názvu seznam těch nástrojů, které potřebujete k tomu, abyste tu skladbu mohli provozovat. Ano. Pak další věci, které se vlastně, informace, které se na tom titulním listu objeví, tak kromě toho, jaký autor tu hudbu napsal, tak třeba tady na této titulní stránce vy vidíte můj kurzor, když tam lítám šipčičkou? Ano, tak fajn. Tak tady v těch místech jsou data, kdy třeba tu skladbu na kůru hráli. Oni si to tam napsali, aby ji pak nehráli zase moc brzo, aby měli přehled o tom, kdy už ji mohou vytáhnout. A tady, prosím pěkně, to je ukázka z jedné z našich nejslavnějších skladeb, kterou máme v muzeu. Je to rukopis slavného Jakuba Jana Ryby, jeho vánoční mše, a tady to je ta část, kde andělé zpívají sláva budiž Bohu velikému. A my můžeme spolu se prodírat pomaličku tím textem sláva budiž, no a podívejte, co baroko dělá s tím B, jo. To je veliký rozdíl, že jo. Budiž Bohu, to je opravdu rozdíl. Velikému pokoj, pokoj lidu všemu pokojnému. Ano, takže i tahle stránka bude v prezentaci, abyste si pak v klidu mohli sami písmenka projít i s tím přepisem. Další stránka z České Rybovy vánoční mše je známé úvodní hejmistře, vstaň bystře. A tady vidíte, že ten, kdo to psal, tak zvolil ne tak úplně psací písmo. On v podstatě tak trošku jako píše, jako kdyby tiskl. Vlastně používá trošičku švabách a díky tomu je to čitelnější hnedka. Takže tady můžeme v podstatě poměrně snadno hej mistře, vstaň bystře, vzhlédni na jasnost. J samozřejmě se psalo jako G. Tak, fajn. Můžeme pokročit dál a ozdobný barokní písmenka vlastně dali vznik houslovým klíčům, protože houslový klíč je vlastně jenom, dalo by se říct, obyčejné G, které takhle stojí na začátku notové linky. Ale protože se ocitáme v době barokní, která všechno potřebuje zdobit a s kroucánkama na čechrát, tak to nemohlo zůstat jenom takhle zřetelné jako to G, ale to Gčko muselo dostat krásnou kličku nahoru a kličku dolů. Ale když se na ní dobře zadíváme, tak pořád nám ten houslový klíč vlastně říká, na té druhé lince, kde já začínám, tam nota, která se bude psát, nechť se jmenuje G. Takže můžeme se podívat, že v renesanci ještě je ten houslový klíč skutečně písmenko, je to Gčko, ale už když to tiskli, tak to už chtěli zdobit a tím to celé začalo, to trápení, které podstupuje každý prvňáček, když pak se musí tyhle ty ozdobný barokní písmenka učit v podobě houslového klíče. Tady máme podobu kolem roku 1650 a tady si můžeme užít tvary, které používal Jakub Jan Ryba. Tak, to samé basový klíč. Basový klíč vlastně není nic jiného než písmenko F, které je takhle postavené na začátek řádky. Vidíte, že v 13. století to bylo zcela jasné a zřejmé. Ovšem barokní potřeba ozdobit F-ku záda, takhle ho prokroutit a z těch trámců už tady zbyly jen takové dva bobečky, mezi kterými nota, která bude navlečená, ať se jmenuje F-ko. Můžeme se zase podívat na ty různé tvary. Vybrala jsem z rybovských rukopisů, aby jsme to měli od pana Jakuba Jana Ryby. U starých rukopisů je taková zvláštnost, že když se psalo jenom duběnkovým inkoustem, který se vařil z duběnek, tak on byl takový hnědý a
mohl se tvářit jako, že je takový málo zřetelný. Ale my do dnešní doby dochované věci, když vlastně někdo byl při penězích a mohl si koupit dostatek železa a namíchat si drahý, dobrý ingoust se železem, tak pak nastalo to trápení, že do dnešních dnů nám ty noty takhle proreznou. Vidíte, že vlastně tady v těch místech z druhé strany prosvítají prorezlé notičky z druhé strany. Takže ne, že bychom někomu přáli něco zlého, ale pokud byl autor méně při penězích a používal obyčejný duběnkový inkoust, tak nám ty rukopisy neproreznou a nerozpadnou se nám. A já jsem tady zvolila jako ukázku, to je partitura psaná brkem. Představte si psát brkem takovouhle hustou partituru. Strašná věc. Ono v Rybově době všichni psali spíš jenom ty jednotlivý pro jednotlivý hlasy. Dá to takhle dohromady. To se vlastně nedělalo, protože vidíte, jak je to strašně pracné. Oni to ani nepotřebovali, oni to nějak v té hlavě slyšeli. Ale Ryba byl strašně moderní skladatel a měl tu potřebu psát ty partitury, ale ono to je v podstatě do dnešní doby téměř nečitelné. No. Když vezmete historický papír a prosvítíte ho proti světlu, tak se stane takový malý zázrak a vykoukne na vás z toho papíru obrázek, který do té doby nevidíte. Jsou stejným způsobem ošetřeny bankovky, když je dáte na sklo proti slunci, tak uvidíte, že tam jsou také nějaké obrázky a ty staré papíry vlastně měly tímto způsobem poznačený vždycky znak papírny, která je vyrobila. A tímhle způsobem vlastně si ten papír jakoby podepsala, že když jste to prosvítili, tak se tam našly ty linie. Tady se ocitáme ve změti podpisových značek. Písaři dříve vlastně každou věc, každý třeba, když bych byla písař, přepsala bych part houslí, tak když bych to dokončila, tak bych nakonec udělala takovouhle značku. A nebo takovouhle, a nebo dokonce takhle krásně vyvedenou jinou. Každý písař měl svoji unikátní značku. Pro nás je to strašně pohodlné v tom, že třeba můžeme identifikovat, který rukopis psal skutečně třeba ten Jakub Jan Ryba. Že vlastně on se podepíše na konci každé nějaké části tímto svým unikátním podpisovým znakem. Je to něco trošku podobného jako ty kamenické značky v gotice, které jsou vytesané do kvádříků. I tyto značky měly především pragmatický účel v tom, že byly prostě písařské dílny a vy jste na konci dne šli za mistrem, řekli jste mu, co jste všechno napsali, měli jste to podepsaný, tak to bylo jasný, že jste to opsali vy a za to jste dostali zaplaceno. A samozřejmě, pokud jste tam nadělali chyby, tak se taky vědělo, na koho se má jít, kdo bude vytahán za ucho. Takže já jsem v té prezentaci, kterou doufám, že bude nahraná na vašich stránkách, tak bych se právě těšila, že byste se ze svých písmenek postavili, z písmenek barokní abecedy byste postavili svoje jméno, udělali jim krásné nějaké okolí, jen tak nenápadně z té barokní čestné kartuše, které jsou také tam na obrázku znázorněny a vymysleli si vlastní barokní podpisovou značku, která by kamarádila nějakým způsobem s tím barokním tvaroslovím, aby to bylo kroucánkovatý a hezky barokně naducený. Tady ještě jsem dala dohromady nějaké podpisové značky Jana Jakuba Ryby z té české mše vánoční a tady se to jeví, že to je úplně jasný, že prostě měl takové krásné ozdobené J, konec konců on byl Jakub Jan Ryba, tak se to tak nabízelo, ale celá ta pohádka o tom, jak pomocí podpisových značek krásně dešifrujeme, kdo co napsal, se trošku drolí v momentě, kdy tady se koukáme na ten ořízlej konec partitury rybovský, protože v momentě, kdy on má psát těch podpisových značek tady bratrů 15, tak je tam prostě našvihá tak, aby se vůbec dočkal večera a v tu chvíli se ty podpisové značky rozhodně nevyjímají v tom ideálním tvaru a nastává opravdová badatelská práce, aby se potvrdilo, jestli to je nebo není
autor, kterého doufáme. Tak a mě to teďka nějak zmizelo, jo, protože už jsem na konci, tak fajn, takže to je v pořádku. A já teďka bych tady otevřela tu prezentaci, kterou doufám, že budete mít na stránkách ke svému domácímu užití, protože teďka, i když nám teďka zbývá 10 minut, máte připravené tu štičky při ruce, tak jak bylo instruováno malinko. Pokud byste měli, tak bychom se takhle mohli společně podívat na tu kurentovou abecedu toho písma, které se používalo od baroka, v podstatě tak před 120 lety se přestalo masově používat. A můžeme se takhle rozhlédnout. Tak jak se to... přeruším, pardon. Ano. My vidíme vlastně průzkumníka, jo? Nevidíme prezentaci. A už vidíte? Ne. Vy jste nám nazdílela průzkumníka, nikoliv prezentaci, tak jenom. Jo, takže já to zavřu. Průzkumníka zavřít, ale nechat otevřenou prezentaci. Kde je průzkumníka zavřít? Já zkusila tady a dej tady tohle zelení. Stop share, screen share. A takhle by to bylo lepší. Já to hned... Ne, máme tam pořád průzkumníka. Otevřít. Co se tady nahoru? Tu prezentaci musíte otevřít. To zelení. A teďka na tu otevřenou prezentaci tady. Aha. A je to dobrý? Jo, teď už asi. Teď už asi, ano. No vidíte, takových záludností to bych ani nečekala, že se na nás vykoukne v průběhu. Tak vidíte, přátelé, tak prosím pěkně, tak teďka snad konečně skutečně vidíte se mnou tvary těch barokních písmenek, jak se pyšnily svýma kličkama a ozdobeníma. A teďka si zkuste třeba vyhledat písmenka, z kterých je postavený vaše křestní jméno, a jestli je třeba stihnete malinko si jen tak načetnout k ruce, třeba aspoň monogram. Některá písmenka jsou taková, jako že v podstatě bychom se k ním hlásili. Třeba já se jmenuji Marie a barokní M mi moc problému nenadělá. Ale když se třeba někdo jmenuje Božena, tak se teda nestačí divit, co mu baroko vyvedlo s jeho úvodním písmenkem. Zrovna tak S se tváří v podstatě spíš jako J. A některé ty tvary vidíte, že se vyskytují jakoby ve více variantách. To je samozřejmě proto, že v baroku, když nebyl internet, nebyl telefon, nebyly prostě jakoby propojení, tak vlastně ta Evropa byla daleko pocitově větší a takový švédský kroucánek se mohl od italského naprosto zásadně lišit. Takže proto někde jsou tam ty tvary v různých variantách a vy potom, když byste se pustili do toho vypisování svého jména, tak si prostě pocitově vyberte, co se vám bude líbit. Tady v té prezentaci, která bude na stránkách pověšená pro vás, tak jsou pak i ty kartuše jednotlivé ozdobné, abyste měli takovou inspiraci, ale kdybyste si udělali prostě nějaké takové okolí kolem toho svého třeba křestního jména postaveného z velkých písmen, abyste si co nejvíc užili barokních kroucánků. A tady je zase potom ještě návrh těch podpisových značek, abyste se mohli rozhodnout, jak by vypadala ta vaše. A pokud byste byli tak laskaví a rozhodli se potom svůj výtvor nafotit a poslat na moji adresu, tak bychom si toho vážili, že se s námi podělíte o svoje výtvory a podpisy. V té prezentaci, která je tam ke stažení, tak jsem nechala i takovou malou barokní hypotéčku. Je to nějaký úpis o tom, že někdo si potřebuje půjčit peníze a rychtář píše děkanovi, jestli mu to jako půjčej a že by to teda rozhodně doporučoval. Ano. Takže je to vždycky takhle, jakoby tady v té části jsou psaná barokní písmenka a v té druhé je přepis doslovný do dnešních písmenek, abyste se tím mohli brodit a luštit si, protože jak všichni víme, luštěniny jsou mimořádně zdravá záležitost a tříbí naše tělo i naše hlavičky. Takže to je asi ode mě v tuhle chvíli všechno.
Na konci té prezentace pak ještě máte notičky s odkazem na YouTube, abyste si mohli zaspívat i bez nás a naopak s doprovodem, což teda dneska nám až tak štěstí příliš nepřálo. Přátelé, až se doba umoudří, tak se na vás budeme případně těšit u nás v Českém muzeu hudby, že nás přijdete někdy navštívit. Minimálně u nás bude třeba muzejní noc, která bude 11. září a to je třeba taková příležitost, kdy si můžete u nás přijít, užít. Třeba já, máme tady samozřejmě plno různých programů a výstav zdarma k zhlédnutí, ale konkrétně já se na té muzejní noci určitě vypíši nějaké termíny na muzikoterapii pro dospělé, tak kdybyste měli chuť se ponořit do zvuku a toho, co to dělá s vaším tělem, tak se na vás budu srdečně těšit. Tady u nás. Tak já doufám, že jsme si trošku zakroutili, zašplouchali, užili jsme si barokní různosti, veselých tvarů a mnoha barev, protože je nejpotřebnější se v téhle době nenechat sklíčit a zahrnout, protože přece jenom už to máme všichni na dohled a už to nebude trvat dlouho. Tak já se s váma asi v tuto chvíli loučím a přeju všechno dobré. Tak my moc děkujeme za úžasné a poutavé vyprávění o baroku. Je nám líto, že teda v jeden moment se nám to trošičku přerušilo při tom zpěvu, ale to nevadí, určitě si to někdy budeme moc vynahradit. Já jenom doplním, že vlastně 22. března budeme pokračovat s vašimi kolegy hudebním zvěřincem, prohlídkou, komentovanou prohlídkou tady na Zoomu hudebního muzea, takže určitě využijte tuto příležitost a pokud to půjde a pokud už to bude určitě možné, pokud už to bude v té době možné, tak určitě se přihlásíme toho 11. září a dorazíme na malou stranu. Vy jste na začátku, než jsme začínali, tak jste tady pouštěla vlastně takový PowerPoint, kde byly ukázky z toho muzea od vás. Ano, já to můžu pustit tuhle z toho chvíle. Pro ty z nás, nebo ty z vás, kteří tam nikdy nebyli, já jsem tam teda párkrát byla, ale pro ty, kteří tam nikdy nebyli, musíte ještě pustit tu prezentaci, takže ještě bychom si na závěr dali prohlídku. Ano. A ono to bude bohužel trošku jako hrát asi nahlas, takže... To ovládáte vy, jo, ten. Jo, já tomu rozumím, ale... Tak. Bohužel ten počítačový zvuk tomu baroku dává na frak. Takhle běží pořád do kolečka, tak já to v této chvíli ukončím, protože ten audio záznam k tomu je teda strašný, co s ním ten přenos udělá. To bychom baroku dělat neměli. Přátelé, baroko jedině naživo, já se těším, až přijdete a spácháme to naživo, protože dělat naživo baroko přenosem zdá se má jistá úskalí a omezení. My moc děkujeme. Tady na Zoomu nelze tleskat, takže na Zoomu se tleská takto, tak my vám tady všichni teď moc děkujeme a tleskáme, protože bylo to úžasné. Díky. Tak já vám...